tak Tak. Uchvatná knížka, která přináší potěšení i poznání. Pomáhá lidem na celém světě objevovat cestu ke štěstí. Mních je prostě fenomenální. Tato kniha se stane požehnáním pro váš život. Proč to není sfilmovaný, nebo je? Co? A to napsal Hitler, nebo? Ne? Dobře, to nechme bejt. Chválně, jestli někdo ví, o jaké knížce se bavíme. Přátelé, kamarádi, vítám vás tady u netradičního podvečerního livestreamu druhý díl Inspektora internetu. Ty vole, ten název, jak polit mi prdel, ale líbí se mi prostě, pičo, Inspektor internetu, to chceš. A dneska se podíváme na jednu problematiku, která mě ale inflame, čau kámo, která mě ale fakt jakože jako irituje, jak... Takhle, já vám to řeknu přátelé, jinak, ještě jednou vás tady všechny vítám, vítám tady vás, se koukáte, vítám tady vás, co koukáte na živo na Twitchi, tak vítám i vás, co koukáte záznamu na YouTube. Vy, co koukáte z záznamu na YouTube, tak normálně vaše názory, cokoliv píšte dolů do komentářů, velice rád si to přečtu. Vy, co koukáte na živo, tak se mnou můžete nyní teď komunikovat. Hele, YouTubeko už jako pár... Pár měsíců zpátky házelo nějaký reklamy na keto -dietu. Já jsem z toho všiml, když to jako hodilo, u mě, u mých videí, nějaké jako keto diety. Jo, jaký keto dieta, suprová, luxusní a podobně. A můj názor na keto dietu je spíše záporný než kladný. Pozor. Dostaneme se už k samotné problematice, celý si to rozebereme, ale hlavně se podíváme na internet jako na to, co je fakt luxus a co je biznis. Já jsem hned na začátku, Peťa Šilard, Peťo, zdravím tě, já jsem hned na začátku řekl, jako, že mě to irituje a podobně, ale hele, biznis je biznis, jo, prostě... Každý musí nějak vydělávat a hloupých lidí nebo lidí, co jsou absolutně líní se na to podívat z nějaké jiné stránky, nebo cokoliv. Já, já, to dneska fakt rozeberu do podrobna, aspoň z nějakého úhlu pohledu, takže pochopíte, jako o co mi jde. Pojďme pěkně od začátku. Tak jo, hele, keto dieta, Teďka, to bude chviličku čistě můj názor, jo, prosím vás, nikomu ho necpu, ale keto dieta byla, a my si o tom mají přečte na internetu, jo, ale keto dieta byla tak nějak vymýšlená, nebo se dělá třeba pro lidi, co mají třeba velkou, velkou nadváhu a potřebují kvůli operací třeba rychle zhubnout. Jo. Keto -dieta funguje, to je jedna z... Keto dieta doopravdy funguje a je to jedna jako z nejúčinnějších diet, ale je to krátkodobá dieta, prakticky. Ona se dá dělat i dlouhodobě, ale velice náročně, velice těžce a o mnoho větší pravděpodobnost je, že to člověk nezvládne, než že to zvládne. A Keto je ale funkční, to chci říci. Je velice náročná sice, ale je funkční. To, jak je nebo není udržitelná, tohle všechno, hele, o tom si povíme, jak kdyby přečteme si o tom něco. Ale můj názor tedy na keto je takovej, že já osobně bych ji žádnýmu ze svých klientů, přátel, kamarádů prostě nedal. A já jsem si keto dietu kdysi dávno zkoušel, nebo ne kdysi dávno, to není tak dávno, ale zkoušel jsem ji fungovala na mě, ale já teď nechci, aby to vyznělo blbě, ale na mě funguje každá dieta, protože já každou dietu a cokoliv jedu stoprocentně a jakože já mám pevnou vůli a já prostě všechno vydržím. Takže na mě i keto -dieta fungovala, fungovala dobře. Ale ty oběti jo, a podobně, no zkrátka, já osobně bych keto -dietu nikomu nenaordinoval a spíše bych od keto -diety jako všechny odháněl. Tím neříkám, že keto dieta je zlo, tím neříkám, že keto -dieta je největší píčovina pod sluncem nebo cokoliv, ale je ta prostě není pro obyčejný lidi, co chcou jít prostě do diety, co chcou zubnout a tak dál. No, já zapnu mou mašinu, můj noťaz, o který mám opřený mobil, jako rozumíte, mám prostě noťaz, tady dole opřený mobil, jakože mám noťaz a tady dole opřený mobil, rozumíme si. A podíváme se na to, kamarádi, kamarádky, tak a podíváme se na to, kamarádi, kamarádky, z úhlu pohledu, kdyby jsme byli naprostý debil, ne kecám, kdyby jsme prostě byli like a nevěděli, co to, co to keto dieta je, OK? Prostě řekneme si, řekneme si, hele, píčo, už mi tady skáču vždycky nějaké erory, řekneme si, hele, včera jsem koukal, koukala je jedno, na YouTubeko a vyskočila mi tam nějaká reklama s keto a jako jak je ta dieta super a jak lidi potom hubnou a zkuste si něco zdarma, tam mimochodem ještě bylo, jo, vyzkoušejte něco zdarma. No tak zdarma, sakryš, proč bych do toho nešel, nešla. Jo, tak. Každý ale chytrý člověk by ještě předtím si řekl, hele, co to vlastně také to dieta je? Já vlastně chci vědět teda, když půjdu do nějaké diety, dá prdele, to jsem nechtěl, když půjdu do nějaké diety, tak si o tom něco zjistit. Jo? Zapnu Google, přátelé, zapínám Google a napíšu keto dieta, co to je, schválně ještě tak retardovaně. Jo? Tak a my tady samozřejmě máme reklamu první dvě, keto fit, to je myslím dokonce přímo to, co naskakuje na YouTube, ale nejsem si jistý, anebo nějaký chia, sh chia shake CZ. Dobře. A to my nechceme. Další reklamy. Ketonová dieta. Pro dietics. Dobře, a to jsme se furt jako nedozvěděli. Já chci vidět nejdřív, co to je keto dieta. Každý člověk, který má IQS, to by měl udělat nejdřív tohle. Jo, si o tom něco zjistit. Tak. Keto dieta. Co jíst a jak zhubnout a znovu nepřibrat? Otazník. Ženy CZ. Dobře, budeme teďka tedy fakt hrát to, že nevíme, co to keto dieta, ale ší zdravím tě, kámo. Budeme teďka fakt hrát to, že nevíme, co to keto dieta jako je, co to znamená, jako jo. Nevíme, že to je o tom, že, že jo, v prdeli tohle. Prostě vůbec nic o keto dietě nevíme. Takže, co jíst a jak zhubnout a znovu nepřibrat? Dobře, klikneme na to. Článek z 8.1.2018, čili až tak starý, až tak starý není, ženy CZ. Jak zhubnout? Ketodieta. Co to je a jak pomůže zhubnout právě vám? Ouky Možná jste v poslední době pičoviny. Tak, jak funguje keto dieta? Ketogenní dieta je založená na vědecký reklama, čuráci. Tak, znovu omlouvám se. Je založená na vědecky ověřeném faktu. Ve chvíli, kdy tělo nemá dostatek krevního cukru, sahá, po, sahá pro potřebnou energii do vlastních tukových zásob. Pepiku, zraň tě, kámo. Dobře, to je velice správně. Dále, v játrech začne produkovat z masných kyselin takzvanou ket takzvané ketony, které slouží jako zdroj energie. A proto se tento přirozený stav nazývá ketóza. Přirozený stav bych přímo neřekl, ale ano, to, co je tady napsáno, úplně v pohodě, naprosto s tím souhlasím, ale samotnému lajkovi člověku to řekne prakticky úplně hovno. Jo, si teda aspoň myslím já, že z tohoto nepochopíte téměř, jo, nikdo nic. Já už samozřejmě, bych fakt neviděl, co to keto, je, tak si řeknu dobře, takže jako nebudu mít cukr, takže vynechám cukry a to je všechno. Čteme dál. Jak dosáhnout ketózy? Většinou se udává, že k dosažení stavu ketózy je potřeba snížit podíl sacharidu ve stravě na minimum. Udává se maximálně 50 gramů za den. Nej? to je raketa, ty pičo. Já, já, myslím, že už asi brzo pochopíte, proč keto je, je fakt bullshit, ty vole. Tak, udává se maximálně 50 gramů za den sacharidu. Ještě lepší je, sáhnu, ještě lepší je stáhnout to na 20. Ty pičo, to já jsem neměl v dietě, když jsem se připravoval na soutěž. Vole. Chybějící sacharidy je ovšem potřeba doplnit bílkovinami a zdravými tuky. Po dvou až třech dnech by se vaše tělo mělo dostat do avizovaného stavu ketózy. To poznáte tak, že nás smrdí slamy mimochodem. No, no, to není úplně tak. Ale, tak je to, že ho to to ti smrdí zuby. A to to trošičku něco jiného, to teďka neřešte. Tento TAF nejbe, nejbezpečněji poznáme díky testu z moči. Mělo tam být asi tento stav, ale tady napsaný tento TAF. Nejbezpečněji poznáme díky testu z moči, který se dá koupit v lékárně. Blbost. Dobře, takže nyní nám tady píšou, jak dosáhnout ketózy. A to tak, že jako jebneme sacharidy na 50 nebo 20 gramů na den. Přátelé, malá odbočka. jak když se připravu na soutěž a jsem nejvíc vyšlehaný a podobně, tak jako mám třeba furt jako 80-60 gramů sacharidu na den, ty vole. A tady prostě normálnímu člověku řeknou, ty vole, schoď to na 50 nebo na 20, Jej, to, umřeš prostě, kámo. Ale jako furt jedeme dál jako like, kdybych si přečetl teďka tady tyhle dva odstavce, tak bych byl furt jako asi v řití a nechápal bych. Jo? Takže. Vagus boj, zdravím tě. Zkušení dietáři možná zbystří. Tohle není zase taková novinka, vykřičník. A mají pravdu. Na podobném principu vlastně fungovala popu populární Atkinsonova dieta, na kterou nedali dopustit například Catherine Zeta Jones, Jennifer Aniston nebo René Zellweger. To teď nebudeme řešit tady tohle. Co jíst při keto dietě? Mezi doporučené potraviny tedy patří maso, ryby a mořské plody, vejce, síry a zelenina. Nejoblíbenější a nejvýhodnější zelenina je květák, zelí, avokádo, brokolice, cuketa, špenát, chřest, kale. Co to je kale? Nemají tam za chybu. Tady je napsaný kale. Kale. Zelená fazole a růžičková kapusta. Atkinsonova dieta, znám jenom Atkinsonovu chorobu. To je právě až po té dietě, kámo. Nevhodná je naopak mrkev a brambory. Vhodné jsou i ořechy, například pekanové. Jo, takže něco jak zelí. Salát, salát zelí. Neznám to. to. To je nepodstatný. Například pekanové, paraořechy nebo makaranové. Vyhněte se naopak pistácím nebo kešu. Tak, tady už jako si myslím, že je trošičku problém, že co jíst při keto -dietě, oni vám krakene nezdravím tě, oni, ti, oni vám tady dávají přímo jako daný, mm. daný příklady, ale furt vám furt vám tady jako neřekli, že je to o tom, že prakticky teda nemůžete mít ty sacharidy a cukry a máte jenom bílkoviny a tuky. Jo? Ale jako budíš, furt je to vysvětleno aspoň nějak, že by se v tom možná i like začal trošičku orientovat. Tak, co při keto dietě, -dietě nejíst? Zakázané jsou naopak cukr, mléko, bílá rýže, brambory, bílá mouka, pečivo. Závorce z bílé, mouky a sladké. Dále těstoviny, eh, některé ovoce, například banány, hroznové víno a tak dále. Alkohol, můžete pít vodu, kávu, závorce bez mléka, čaj a příležitostně vinný střik. Dobře, eh, co tedy při keto dietě nejíst, je to jasný prostě cukr, jo? všechno, kde je cukr, kde jsou nějak sacharidy, jo? čili ani rýži nemůžete, brambory, prakticky to, co byste měli jíst každý zdravý člověk. Jo? Ale hele, já jako s tímto ještě nemám až takový problém, jdeme dál. Teďka začnu mít problém, mm. přátelé. Teďka začnu mít poměrně, teďka začnu mít poměrně velký problém, protože je tady napsány výhody ketogenní diety. A už teď, když přečtu první větu, tak se mi trošku otevírá kudla v kapse. Ale budeme prostě jako like. Jak ti zina. Výhody ketogeny... Ket... Já nevím mluvit. Výhody ketogení diety, to je hrozný slovo. K výhodám této diety patří to, že ketony potlačují pocit hladu. Bílkoviny zase zažehnou chuť na sladké, mm, to bych chtěl vidět, jak ty vole z masa nebudeš mít chuť si dát sladký. Úbytek tuku bývá poměrně velký. Je to všechno? Aha, a to je všechno. A teď je tady nevýhody ketogenní věty, které jsou teda razadně delší. Já ještě než tady začnu pičovat, tak já ještě teda přešlu ty nevýhody. OK, výhody tady jsou jasně řečeny. Jo? Hlavně to prostě úbytek tuků bývá poměrně velký. To je, to je pravda. To, to, to ano. Nevýhody. Je třeba si uvědomit, že ketóza je v podstatě stav nouze a nehodí se pro každého. Hele, oni hneďka na začátku, tady ženy CZ, jak to, tak přece napsali ty vole, Ketogenní dieta je založena na vědeckém faktu ve chvíli, kdy tělo nemá dostatek krvního a potřebuje energie. Já blablabla. bla bla bla. Já, mně se zdá, že tady někdy z začátku bylo, přece, že keto dieta je právě v pohodě. Vole. No. Kraken píše, já byl tři měsíce na keto a pak jsem si dal 300 gramů rýže a skolabovala mi slinivka cukr 32. Kámo, k tomu se právě dostaneme, jak je to dieta, může být velice nebezpečná. Velice nebezpečná. Ale velice správně, kámo. Celkem šílený zážitek. Chacha, hele, jako ty se směš, ale ono tohle není prdel. Jo? Je to jak... Je to jako zkušenost, která jako teďka je funny, ale kámo, to, jako tohle mohlo dopadnout i trvalými následky. Dobře, je třeba si uvědomit, že ketoza je v podstatě stav v nouze a nehodí se pro každého. Určitě by o této dietě neměli uvažovat těhotné nebo kojící ženy. No ty vole, to by byla vražda, abyste zabili svoje dítě v prvé řadě. Petě šla teďka zrovna dolů, ale jinak Aleši pak půjdu pozdravovat. Dále není vhodná pro nemocné s cukrovkou. Logicky s ledvinami, nebo pro ty, kteří mají potíž s srdcem. A víte proč? I pro ty, co mají potíž s srdcem, protože je to velice náročný celkově na tělo. Fitness Feťák, zdravím tě, zač zdravím tě, kámo. Tak, největší nevýhodou této diety je ovšem hrozící jojo efekt. Je super, že to napsali. Já totiž, víte, s keto dietou mám největší problém. Keto dieta je totiž o tom, že ju nemůžete udržet po celou dobu. to kurva? Nechci žádnou pochcanou reklamu. A prostě keto dieta nejde udržet dlouhodobě a nemůžete keto dietu valit dlouho a když s ní skončíte, tak vždycky jako přiberete nějak to, ale i po klasické dietě. Ale tady vy nemůžete po celou dobu nejíst sachry a pak jak začnete, tak je to pruser jak kráva a to málo kdo je schopný to jako zvládnout. Keto dieta je třeba fakt pro lidi, co to umí, ale pro 95% lidí, co se snaží nějak zhodit a cokoliv, tak to dieta, prosím vás, není vůbec. A Kriegl z peněz za postaví barák. Hele, ale já proti Freddymu Krieglovi nic nemám, když mu to funguje, proč ne? A za chvilku uvidíte, že tady jsou o mnoho větší zloději než jako Freddy Kriegl, jo? Ať má ceny jakýkoliv, tak prostě on vypadá dobře, očividně tomu rozumí, jo? Takže ať si nastaví ceny, jaký chce. Tak a to je jako když, když by sedíš při, stu, nevím, co lámka. Já, hele, já tady nebudu nikoho soudit, ani proti lámkovi nic nemám, absolutně. Jo? Ať si každý nastaví svoje taxi a svůj styl tréninku a čehokoliv tak, jak chce, když, když mu to funguje, když mu na to lidi chodí, proč ne? Prostě jednoduchý. Jdeme dále. Největší nevýhodou tedy, této diety je ovšem hrozící jojo -jo efekt. Mimochodem přímo jojo -jo efekt jak kdyby neexistuje, to je jako jen tak, jo. Prostě jojo efekt prostě neexistuje. Každá dieta, která trvale nezmění alespoň některé vaše stravovací návyky, přináší totiž riziko, že při přechodu na vaši normální stravu opět přiberete. Velice dobře napsáno, protože vy ty sacharidy potřebujete jíst. Potřebujete je mít v Hlasové zadávání, funguje mi půlka displeje, to je jako když vysadíš AS, chápu a většinou ještě více, než jste zhublí. Přesně tak, přibereš a ještě většinou víc, než když začal s tou dietou. Mimochodem, ukazuje se, že takové rychlé schazování a přibírání má mnohem horší zdravotní účinky, než se dosud předpokládalo. Ty vole s tímhle dopičí měli začít vole tu keto dietu a ne to dát až na koncu toho článku, protože velice správně, velice správně. Pokud si budete kupovat keto přípravky v prášku, odpadnou vám sice starostí s nákupy a jídelníčkem, přechod na běžnou stravu bude ale horší. Pokud si hodláte vařit sama, přímo probabuje to, uh, připravte se na to, že budete muset na jídlo hodně myslet a hodně plánovat dopředu. V prvních dnech také můžete cítit únavu, nesoustředěnost a možná i zažívací potíže. Často jde o zácpu. Jasný, vláknina, bla, bla, Než si tělo zvykne na nový režim. Tohle jsem zvědavej. Tohle jsem hodně zvědavej. Pro koho se to hodí? Hele, ženy.cz, je to na stránce ženy.cz. Zatím musím říct, že jako to píšou dobře, protože tam ukázali obě dvě strany mince. Každopádně, když tady je teďka další pasáž, pro koho se to hodí, tak by fakt měli napsat jenom pro ty, kteří už nějaké diety umí, nebo pro závodníky sportovce, nebo pro lidi, co jdou na operaci a potřebují rychle zhodit a tak dále. Uvidíme, co píšou. Pro koho se hodí? Ketorieta se hodí pro vysoce obézní lidi, kteří potřebují rychle zubnout. Pičla jsem, jasnovidec. Aby jste ale dosáhli trvalého snížení váhy, je důležité začít zdravěji a pravidelně jíst dostatečně spát a hýbat se. Pokud byste tedy o ketodietě uvažovali, skonzultujte svůj záměr a zdravotní stav s odborníkem. Hele, na to, jak mě ženy CZ v začátku nasrali s tím článkem, tak musím říct, že jako dobrý. Sice to píšu až na koncu, to, co je fakt nejzásadnější, ale jako v pohodě. Ale přátelé, tenhle livestream nebo tohle video není jak kdyby o tom. Jak jsem říkal, my jsme tedy like a chtěli jsme zjistit, co to keto, keto dieta je. Jo? Takže teďka jsme tak nějak zjistili, O čem to je? Jak tedy funguje? Že je to o tom, že nejíme sacharidy, cukry a jíme hodně bílkovin, trošku tuku. OK. Tak. Co píšete? Tchyně tchýně kolega je závislý tři roky na keto dietě, nemůže ven, protože pak přibere ještě víc, než zvážil předtím. Psychika na šrot. No ale jako to je, to je pravda, Hele, to prostě není prdela tady tohle, ta keto dieta. Tak, příklad jídelníčku keto diety, snídaně. Váječná omeleta se zeleninou, nebo tučný jogurt se zeleninou a sírem nebo míchaná vajíčka, svačina, zeleninový talíř, oběd, zeleninová polévka, pečené maso, slanina, zelenina. Dále svačina, jogurt, zelenina nebo jogurt a lesní ovoce. Večeře, zeleninový talíř se sírem nebo vejcem a zelenina nebo pečené maso a zelenina. Hej, to je masakr, vole. To já jsem měl nejpřísnější dietě, takové rakety, ty vole. To je prostě, to je prostě masakr. OK, keto tak, keto -dieta, to je, když si dám klobásu, akorát vynechám chlebík. Přesně tak, kámo, přesně tak. Tak, hele, zjistili jsme tak nějak, tedy, co je to keto-dieta. Já schválně jenom ještě zkusím jednu stránku nějakou, dobře? Hele, vitalia.cz, průvodce dietami, keto -diet. dobře? Jsme na stránce vitalia.cz, keto-diet. keto, -diet. keto -diet, nebo také keto -dieta, je program určený k redukci tělesné hmotnosti, který vychází z proteinové diety. Nejlíp napsaný, jak mohli ty vole. Fakt ale. Jedna dlouhá věta a je to úplně přesný. Je to prostě o tom, že žereš proteiny. Velice dobře napsaný. Já dodržuji zázračnou dietu. Žeru všechno a čekám na zázrak. To zní velice dobře. To zní aldo velice dobře. Tři roky jídlo z pitlíku, Peklo. Hej, to, je, hej, to musí být hrozný. Jo. Jedeme dále z této stránky. Základem je jídelníček sestavený z vysoce proteinových jídel a neomezeného množství zeleniny. Jídelníček je sestaven tak, aby tělu dodával maximum živin z proteinových jídel, vitaminů a vlákniny, vlákniny ze zeleniny, ale zároveň omezil příjem sacharidů. Super. Sacharidy totiž zásobují naše tělo okamžitou energií. Pokud je jejich přísun omezen, začne se spalovat energie uložená v tucích, takže dochází k hubnutí. Vzhledem k vysokému přísunu bílkovin do těla nejsou spotřebovávány energetické zásoby ve svalech a hubnou tak jen tuky, ačkoliv salový úbytek se také může dostavit. Při proteinové dietě také dochází k jevu zvanému ketóza. E, proto ektogení dieta či ketodieta. Díky rychlému spalování tuků a zásob sacharidů v těle se v moči vytváří tzv. ketolátky. Ty potlačí chuť k jídlu a tak zabroní pocitu hladu, který se pojí s podrážděností, špatnou náladou, úzkostí, depresemi. Ketolátky také podporují odvodňování těla a tím přispívají k rychlému úbytku váhy. Velice dobře napsaný kurva, Stačí na to jeden odstavec ty vole. Keto dieta nemá být jen o hubnutí, má dovést ke správnému a zdravému životnímu stylu, stravovacím návykům, pravidelným jídlům několikrát denně, držování pitného režimu, ale také cvičení a pohybu, který je nezbytnou součástí diety. No, budíš. Jak dlouho se drží? Hele, to je, vidíte, něco nového. Jak dlouho se drží keto dieta? keto dieta? stejně jako proteinová dieta stojí na třech fázích. Na fázi hubnoucí, udržovací a k návratu běžnému stravování. Samotné tři fáze trvají něco kolem tří měsíců. Ideální je ale upravit svůj jídelníček a stravovat se návyky jednou provždy. První fáze je hubnoucí, spočívá v nahrazení veškerých denních jídel proteinovými jídly a trvá většinou čtyři týdny. Druhá fáze kombinuje běžnou stravu s proteinovými jídly, měla by trvat půl násobek první fáze. Třetí fáze je návratek k běžnému stravování. Proteinová jídla jsou nahrazena normálními, ovšem pořád s vyšším podivem bílkovin než sacharidů. Tato fáze má zábraní bioefektů. Pokud se dostaví, je třeba vrátit se ke druhé fázi. <kly> Oky, Já tady pouze podotknu, že pokud by to fakt se dělalo takhle a měl to člověk na tři měsíce a byl sakra pod dohledem a kompletně to dokázal zvládnout, pak to fakt může i do pomoci. Je tady furt ale za mě jedno velký minus a to je to, že tato fáze je vždycky nezdravá pro tělo. Přátelé, já mám klienty, svěřence, kohokoliv, u kterých dělám dietu a po celou dobu je to vždycky na hranici, aby to fakt bylo zdravý. Někdy je to náročnější a tak dál, ale nikdy to není tak, aby fakt to bylo proto to zdraví nebezpečné. A tady se nebavím jako, že... Jakože no, tak chvilku bude tělo být namáhány, jo. Ale tady fakt, jako ženský vole můžou mít problémy pakové. Z perioda má takový, jako teď, teďka To jako prostě, prostě měsíc ty vole být bez sacharidů stejně ani ne, člověk nezvládne. Vole. Pro koho je a není vhodná, dieta je primárně určená pro osoby s velkou nadváhou, kterým obezita e, již způsobuje zdravotní potíže. S tím ale souhlasím, s tím to naprosto souhlasím. Je ale vhodná také pro ty, kteří chtějí správně přizpůsobit jídelníček a životní styl svému tělu. Chce to, chce to, ale hodně trpělivosti a výdrž. No, to je, to je o tom. No. Dieta není vhodná pro chronická nemocné onemocnění ledvin či jater. Kvůli velké námaze organismu při trávení bílkovin je pro ně nebezpečná. Nedostatek sacharidu může ohrozit na zdraví i životě také osoby s cukrovkou, rizikové i pokud jste prodělali infarkt myokardu nebo trpíte na zvýšený cholesterol. Jako fakty, já nevím, jestli už to z toho poznáte, už tady o tom mluvím 25 minut, ale keto -dieta, ty klady a zápory jsou úplně kurva jednoznačný, vole. Jako klady tam jako OK něco, ale těch záporů je opravdu mnohonásobně tolik víc a jako zásadní, to, co je tam negativní, že do píči prostě také do té, které je fakt na hovno. A když už, když už fakt jste svým způsobem nějaký vemená a fakt do toho i tak chcete jít, tak buďte jenom pod dohledem prostě profíka. Klady, klady, zápory. Dieta je skutečně velmi nes, nedrastickým, dieta je skutečně velmi nedrastickým postupem, jak schodit a dosáhnout své ideální váhy. Tělo přiní netrpí hlady, ve většině případů je dieta díky ketóze velmi dobře snášená, nedostavují se nežádoucí psychické stavy jako u řady jiných diet. Hele, tohle jako je klad, to určitě ano, ale ono to, že tělo nemá ty sacharidy a má vyšší příjem bílkovin, ale tohle debrat jako klad, já proti tomu nemůžu říct žádný argument. Zápory. Největším negativem diety jsou požadavky na čas, přesnost a trpělivost. Ve finále... Uh, kde jsem to skončil? Tady. Ve finále člověk s dietou stráví až tři měsíce a nesmí ji porušit, ne? jak se musí vrátit na začátek. To je taky pravda. No. Tam jak něco posedeš, tak jako konec. No. Tak dobře, přátelé. Jsme tedy lajcí, nevíme, co keto dieta je. Teďka jsme si to tak nějak trošičku zjistili. Tak teď poslouchejte, prosím vás, pozorně. Nyní, jako like, jsme si z těchto dvou článků uh, tedy řekli, hele, dobře, takže jestli to chápu správně, to, co jsem si teďka přečetl, takže keto dieta je tedy žádné sacharidy, cukry, hodně bílkovin. Nějaký ten tuk, tam, tam moc nezmiňuji, hodně bílkovin. Já si teda nějak na fáze, to psal jenom v jednom článku, ne v druhým. A je to dieta, která to opravdu funguje. Hodně rychle zhubnu, to chci, to chce každý. Hodně rychle schodím a když to vydržím a já to vydržím, tak to bude fungovat. Tak přátelé, teď se dostaneme k jádru tohoto videa a k mému problému. Na YouTube občas naskakovali reklamy na keto jak je super, jak je nejlepší a podobně. Já si teď nejsem jistý, která stránka to byla, jestli to náhodou někdo ví, tak mi to tady napište, ale já mám za to, že to bylo to KetoFit, že jo. Nebo ne? Ne, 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 KetoFit to nebylo, kurva. Já tady mám napsaný Ketorieta, co to je, takže ale já napíšu jenom Ketorieta. E, ketomix, je to ono? Myslím, že jo. Ano, Ketomix, myslím, že je to Ketomix. Mixujte si pohodlné chutí, výhodné balíčky. Pokud někdo ví přesně, jak byla na YouTube ta reklama, já nevím, jestli bych to třeba našel, kdybych napsal na Google Keto dieta Google. Ale holčiči, pojď za mnou, myšičko moje. Pojď, pojď, pojď. Ahoj, miminko. Dej mi pusinku a pojď si hajnout. Hodná holčička. Hajnkej, Tak. Uh, nejlepší ketonová dieta, 95% pičho spokojených zákazníků, ty vole, tak jako to chceš, to chceš, hele, tak to, to ty vole, to dořítě s nějakým tady, tak na to se musíme podívat, přátelé, že pokud 95% jako spokojených zákazníků, to je zázrak, vole, to je kurva zázrak, <coughs> fakt, jo, přátelé, jsme na stránce chia, chia Shake CZ, jo, píše se to, Chia, s h a k -e .cz. Prostě Chia -shake -cz. Stejně to jsou sračky na bázi e, svoje Tyketo Drink. No, uvidíme. Dietní balíčky. Hej, to jsou rakety, ty brďo. Koukejte, přátelé. Tak, dietní balíčky. Dietní balíčky jsou za zvýhodněnou cenu. Ty vole, už to tě musí nalákat. A sestavený pro nejrychlejší výsledky. Již, se nemusíte, již si nemusíte lámat hlavu s tím, co jíst. Ke každému balíčku dostanete dietní plán a dárek zdarma. Ochutnejte lahodné koktejly, nadýchané palačinky, svěží puding a další chutná jídla. Vhodné pro tyto diety. Ketonová, proteinová, nízkosacharidová, Atkinsonová a bezlepková. E, prosím vás, ketonová, proteinová nízkosacharidová si jsou jako hodně podobný, jo? Netřeba vyzřešit. Tak, tohle to jsou rakety, jej, to jsou píčoviny, ty vole! To je mazec! Tohle, prosím vás, to chiashake.cz, to už je čistý biznis. Tahle stránka, vole, to je jako čistý biznis. Prosím vás, já tady nejsem teďka proto, abych tu stránku jakkoliv odsuzoval nebo říkal, že je to bullshit nebo cokoliv. Nemůžu tu stránku soudit. Jo? Já se na to dívám prostě ze svého pohledu a říkám jako k tomu samozřejmě svůj názor, který bude tady v tomhle případě vždycky negativní, ale respektuju to. Jo? Lidé na tu stránku jistě chodí, navíc 95% spokojených zákazníků, takže si to kupují, ale jako jdeme dál číst ty rakety a že to teď, te, ty vole, že to teď přátelé přijde. Orientační úbytek na váze. 2 až, 2 až 5 kg za 2 týdny nebo 6 až 10 kg za měsíc. Omluvte mě. Takže, když se tam přihlásí Voljarda, co má 70 kg, tak prostě i tak zhodí asi 6 až 10 kg a prostě zemře ty vole. A nebo když se tam přihlásí 180 kg prasnice vole, tak jako jestli zhodí 2 až 5 kg vole za dva týdny, tak to je jak když z tanku vole upadne nějaký šroubek. Prostě orientační ubytek váhy je vždycky přece o tom, jakou vy máte aktuální váhu, s jakou váhou vy jdete do té dané diety, ty vole. Ale budíš prostě. Jdeme dál. Hubnutí bez hladovění a cvičení. Rychlé výsledky již po sedmi dnech. Jíte pětkrát denně naše jídla. Dobře, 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 dobře. Hele, rychlé výsledky již po sedmi dnech, nechám to být. Jíst pětkrát denně, to je super, či denně, těch pět, šest jídel denně by mělo být, jo, aby tělo fakt fungovalo nejlíp, jak může, budíš. Ale hubnutí, bez hladovění a cvičení, víte, Člověk, když chce zhodit a zhubnout, tak ta pohybová aktivita by tam měla být. Prakticky chci říct, musela být. Aspoň nějaká. Není to o tom, že já svoje klienty cpu ty vole do fitka, běž cvičit, vole a tahni na pas a cokoliv. Ale aspoň pohybová aktivita, když mám klientky, třeba matky, samoživitelky, co fakt toho času mají málo, tak jdou aspoň ven na procházku, nějaká rychlá chůze, cokoliv. Doma aspoň nějaký třeba blbej ty vole aerobik, fakt jako něco, kde se aspoň trošičku vypotí. Ale prostě hubnutí bez hladovění a cvičení. Hladovění tam nesmí být, to souhlasím, ale prostě hubnutí bez cvičení, to je, to je ty je šarlatánství. Prostě. To, nejde, to prostě nemůžeš zhazovat aspoň bez nějaké pohybové aktivity, jako tím, že budeš, tím, že budeš jíst jak píča, já už nevím, jak to jinak říct. Jdeme dál. Tisíce spokojených zákazníků, kteří úspěšně zhubli a které, ne, kteří úspěšně zhubli z chia shake dietní jídly. Teď tady jsou nějaké fotky. Nějaká baba, která zhodila úplně rakety. Celkem pěkná. Další dva, nějaký pár. Další ženská, to. Dobře. Čašejk 4,6 hvězdiček. Recenze. Mnoho našich spokojených zákazníků se nemůže mýlit. Heureka, ale ověřeno zákazníky. Nevyhovuje vám produkt, nevadí, zboží můžete vrátit do 14 dnů. Dietní balíčky chia shake. Přátelé, dietní balíček na týden. Z 13 set na 12 set. rovná se 35 jídel. Dvojtečka. Jeden dietní koktejl. Chia shake, to je jako na den. Jeden dietní koktejl, jestli to chápu správně. Takže dietní koktejl chia shake, proteinové palačinky, chia a nějaký smart shake. Takže tam, přátelé, máme puding, shake, čili my tam máme jedna, dva, tři, čtyři jídla. Čtyři jídla, to chápu správně. Z toho, ty vole, z těch čtyřech jídel tam jsou tři měkký jídla, vole. Shake, zase nějaký shake, shaker, vole, a puding. A jediný aspoň trošku jako jídlo, jako prostě, který ty vole koušeš, tam jsou ty vole proteinové palačinky. Hej, to jsou rakety, pičo, to je biznis. Dietní balíček na dva týdny stojí 2,5 tisíce, na 4 týdny stojí 4,800 a na 8 týdnů 8,990. No nekup to, bych koupil 4. Ty pičo. Pak tady máte přímo dietní koktejly, malinový, jahodový, to už prostě proteiny, ty vole. Hej, to je masakr. Keto dieta, dietní plán, dietní jídla když dám dietní plány, ketová dieta, dobře, více o keto dietě. Keto dieta, první fáze, jo takhle, hej, tahle stránka to má kurva vychytaný, jo. Oni tady prostě vám jako napíšou, co to keto dieta je, nebo dietní jídla, dietní plán, a jako jediný, co můžeš, tak ty si koupíš ty jejich vole produkty, ten jejich produkt. Kde k tomu asi dostaneš vole papír a takhle žer hajzle. Já píšu. Hele, jako proč ne? Já jako na rovinu třeba říkám, sorbitol manitol, zdravím tě. A jako na rovinu říkám, třeba pro lidi, co fakt nemají vůbec čas, tak prostě budou žrat tohle, no. Sice, sice to nevydržej a ve výsledku ještě přiberou víc, než začali, ale jako nějakou dobu se tak budou dlabat a budíš, ty vole. A budíš. To je škoda, že já fakt nevím, jak mi na YouTube vyskočila ta keto dieta, protože já jsem se na to kdysi díval a jako já zkusím do historie najít, jestli to tam nějak najdu a tam budu mít samý porno akorát. Počkej, historie, vyhledávat, když napíšu keto, dneska je 10.10., takže to ne, keto fit dieta 13. 8. je to ono? Keto fit. Na to jsem koukal předtím, hej, tak to asi bude ono. Nejúči, nejúčinnější to je před dvěma měsícema. Ketofit, tam totiž bylo jako, že je tam něco zdarma, Teď jsem, přátelé, prosím vás, tleskám za krknutí. Děkuji, děkuji. E, teď jsem, přátelé, prosím vás na stránce ketofit.cz. Produkty, keto ta postup, poradna, recepty, vaše příběhy. Reduční plán soft. Chcete zubnout ještě více? Takže tady neplatíš za ten plán. Tady ti ho přímo, tady ti ho jako přímo řeknou. Tady jako doporučou koupit. A zase, jo, jasný. Tady to mají taky tak udělané. Jo. Tady hele, máš reduční plán. Soft, Optimal, Maxi, Maxi Plus. Tady, když dáme optimál, takový ten střed, tak to je. Pro střední redukci hmotnosti. Chci středně zhodit. No to je píčovina, chci středně zhodit. 154 ketojidel. 6 týdnů. Dva týdny fáze hubnoucí, čtyři týdny fáze stabilizační, cílová váha, ty vole. Tak. A k tomuto doporučuji koupit balíček, který to fit obsahuje. No a kde to je? Ještě jakýsi polívky ty vole. 144 polici. OK. Tak. A máme zde teda, přátelé, kdybychom chtěli do ketoriety, tak máme zde proteinové koktejly, proteinové omelety, proteinové palačinky, proteinové tyčinky, proteinové kaše, proteinové pečivo, proteinové těstoviny, proteinové dezerty, proteinové smuty, proteinové doplňky, jakože dostane shaker. Vole. Tak, tento balíček obsahuje dvakrát proteinové koktejl, ketofit, kilo, jo takhle, to obsahuje dvakrát prostě protein. Kilo, ten, ten, protein, prostě sáček proteinu váží kilo 260 gramů, je to tedy 42 porcí. Desetkrát proteinová omeleta, sírová s porkem, to je jedenkrát 32 gramů, jo? čili 320 gramů omeleta. Pětkrát proteinová omeleta čabajková, polévka, sáčku typičo, fakt 29 gramů sáček, vole. Pětkrát rajská polévka, 29 gramů sáček. Česneková polévka, proteinová kaše, 250 gramů, 250 gramů 10 porcí, čili 2,5 kg prostě proteinová čokokaše. Proteinová krupičná kaše, keto chleba, jeden, jeden, keto chleba dostaneš pičo, na, na vole na 4 týdny dostaneš jeden keto chleba a jeden keto rizino keto fit, 30 gramů. Přátelé, když to koupíš, tak je tady akční cena. Místo 7 tisíc, běžná cena je 7200 a oni to mají jenom za 6 tisíc. Přátelé, jenom za 6 tisíc tady máte a dostaneš, vole, protein, který má dohromady 2,5 kg, což normálně koupíš protein a mnohonásobně kvalitnější jako za litr. A další píčoviny, a jeden chleba, vole. Čo za 6 tisíc, vole. A ještě si můžeš vybrat dárek, shaker třeba. Za 6 tisíc. Za 6000. tisíc, a tohle je prosím vás, hej to jsou rakety, to je úplně neuvěřitelný, ale dost máš 40 hodin, to máte doma, pak je tady Maxi, chci euh, chci hodně zhubnout, pičo to, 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 je, to je jak pro blbečky, ale budíš, tak a Maxi, Počkej, Maxi je to sami něco k tomu, produkty a podobně. Hele, čili jestli jsem to pochopil správně, tak na tom internetu ty keto diety a ten biznis keto diety má je fakt o tom, že oni ti jak kdyby, že ty si prostě nakoupíš prostě žrádlo, který já počítám, že k tomu jako dostaneš, nebo si to na internetu přečteš a co máš, jak kdyby ten je jíst, A je to jenom protein, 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 protein. Ale třeba ať už na té předešlé stránce, nebo tady na tom ketofitu, fakt jako ti nepíšou, jak je to v piči prostě a co co dál ty vole? Když se podívám tady na tom ketofitu, co je ketofit? Co je ketofit, keto, fit, keto dieta, musíte, musíte, nám dát za pravdu ty vole. Schrňme si všechny výhody keto diety, keto fit. Nemusíte každé jídlo připravovat a vážit na váze, nemusíte být odborník, nemusíte nic zjišťovat, učit se, načítat text, nemusíte komplikovaně vařit, nemusíte znát kalorické tabulky na spaměť máte jistotu nejzdravější, nejzdravějšího postupu. to není pravda přece, to lžete, vole. To není nejzdravější postup kurva diety vyhovadá, vole. A nemají tady napsané žádné nevýhody. To všechno totiž uděláme za vás. Na začátek vám ještě pomůžeme, abyste, za týden, abyste to za týden zvládala sama. Hej, oni tady furt mluví v rodě, vole. Tady není nic kurva pro chlapat, jako pro chlapity, ty, vole. Budete jíst pětkrát denně ketofit, teplá jídla a jídla na cesty, která zaručují úbytek na váze. Abyste nezapomněla, kdy máte jíst, my se vám vždy připomeneme. Péče se vším všudy. Přečtěte si složení ketodiety, bla, bla, bla. Po ukončení diety ketofit se postupně přechází na zdravou stravu. Náš odborník na ketodení vám připraví jídelníček na míru vašemu tělu. To bude další chvíle 5000, ne? Nebo ne? Petra Tomanová, lepší podporu nehledejte. Ptejte se mě online na KetoFit četu vždy od pondělí do pátku. Individuální poradenství při redukci hmotnosti KetoFit dietou, poradenství při úpravě životního stylu či pohybové aktivity, sestavení jídelníčku na míru. Cena je jedinečně sestaveného dvou týdenního jídelníčku na míru je pouze 990 korun. <laughs> Další litr v prdeli, vole. <laughs> A jak to tady píšou, mimochodem, víš co, vole. Zaplatíš si prostě za 6 tisíc nějaký vole, že ti pošlou nějaký žrádlo v hodnotě, a nevím, 2 tisíc, jestli vůbec ty vole, já by, nevím, jaká je tam hodnota, to nechci říkat. Možná, možná, víc, možná méně, jo. A pak ještě chceš se vrátit, tady napíš Marušce, ale za litr, vole. To je mazec. Je možné i osobní setkání v Brně, po dohodě i v jiných městech, vole, ale to si připrav, vole, miliardu. Rizika ubezití u žen, odborné články o dietě. Wow. No, jako slušný biznis, přátelé, slušný biznis. Ale jako proč ne lidi na to? Hele, pokud to fakt pár lidem pomůže, vole. Já jenom prostě u těch ke to diet, jako z zkušenosti, z mé zkušenosti a ze všeho, si říkám, jestli spíš jako to víc lidem, vole, neublíží, jako víš co. Než, že by jim to pomohlo. Ale pokud jsou, pokud jsou fakt všetci tak dobří, ty vole tak prostě asi, asi dobrý, vole. Keto dieta. Když tady vělo, víš co, na Google ti vělo. Keto dieta. Co jíst, recepty, jídelníček, sleva. Sleva. První, co chcou, vole. Keto dieta. Co jíst smíte, co jíst nesmíte, vole. Keto diet CZ. Ketodiet.cz Akce a slevy. Ta ketodieta je fakt o tom, že oni vám všechno posílají domů. No. Dietní plán, ketodiet. Tady třeba, teď jsem přátel na ketodiet.cz, jo. Tady je. Dietní plány je tady. Basic, medium a intest, vole. Tak dáme medium prostě, jo. Délka trvání je 3x3 týdny. Neoblíbenější dietní program. Tak pro osoby s nadváhou střední 9 týdnů, ideální pro střední úpravu hmotnosti, celkem 231 porcí. Píč. Hal. Tak, no a stojí to balíček médium, krok 1, 105 porcí, 4300, 4390 korun. Uh, proteinové nápoje na 3 týdny, 3000. Počkej to ještě k tomu, jako 4390 a ještě jako, aby si s tomu koupil proteinový nápoje za 3490. A nebo si poskládejte jídelníček, pro krok dvě dietní plány si vyberte. Balíček médium 3500, co do tomu nerozumím, takže ty si tady naplánuješ krok tři, vole, nechte nám celou vejplatu, nebo já nevím. Jako to, hej, ale to je business ty vole, proč to ne... Kurva, hele, lidi, jdem to dělat, ty vole. Jdem normálně dělat ketodiety, vám říkám. To prostě se vyplatí. Dobře, ketodiet CZ je to samý. Na ketofit CZ jsem byl nebo nebyl? Ano, tam jsme byli. Ketodiet. O proteinové dietě známe také jako ketogení či ketodietě. co to je, tady je ta dieta, redukce sacharidy, co je to ketóza, co jsou proteinová jídla, jak to probíhá, to už jsme všechno, co je, čeho se naopak vyvarovat, rohlíky, jasný byli pečivo, je nutná pohybová aktivita. Tam přece psali, že není, vole. Ale tady je, že je velmi přínosná. Takhle tady píšou. Sportovní aktivita v průběhu proteinové diety nutná není, ale může být velmi přínosná. Jasný, jo. První fáze, druhá fáze. Ty vole. Hej, na těch, na těch internetech normálně fakt jako najdeš úplně na sračku všechno, vole. A tady máš prakticky jako i dělniček, co si uděláš sám, no. Jen prostě musíš vařit, vole. A ty seš línej parchan, takže si vařit nebudeš, takže si to za x tisíc, vole, koupíš. Ketomix. Ketomix, tam jsme ještě nebyli, ne? Nebo byli? Ketomix. Na sedm dní, 1500. Jako ono, ty si to jako, no, když si to takhle, přátelé, vám to řeknu. Kdyby to fakt jako bylo dobrý, kdyby to fakt bylo dobrý, tak jako já na týden za 15 žrádlo ty vole, tak to kurva, to, to já bych byl happy, vole, abych si tleskal. Jenže jde o to, že tam máš, jako prostě tam máš na sedm dní a máš tam prostě koktejl, koktejl, polivku vole. Ta nemá žádnou pevnou stravu vole. Koktejl, dvě příchutě, zeleninová polivka, zeleninová omeleta, jednu omeletu si žereš, vole. Plastová odměrka, no, dostaneš k tomu, a manuál, no, ty vole, tak ten manuál si můžeš sežrat pak, ty vole. Hele, což o to, pomalu se blížíme k závěru, jen chci říct, že Keturi je to rozhodně, jak kdyby sám neodcuzuju, ono, to, to, že to funguje, jako je pravda, ale já jako znám tolik lidí, ne jako osobně, ale jo, tady jste viděli jednoho člověka, co to jako napsal, tak dieta prostě může člověka jako fakt spíš skurvit, vole. Pro dietics. Zhubni, kolik chceš, vole. Online, kalkula, online kalkulačka, jídelníček na míru, garance spokojenosti vole. První fáze, druhá fáze, vole, třetí fáze. Zvýhodněná cena celého programu 3213 korun. V závorce to je 153 korun na den. To je typ vole, to je úplně zadarmo. Tady je nějaká... Jo, jako víc, jo, jasný, jasný. Tohle to je jako Z1, to znamená, to je na 3 týdny, to je na 6 týdnů, na 9 týdnů, na 12 týdnů, 10332 na 12 týdnů. No, zajímavý. Uh, zdravím tě, nevím, co myslíš teďka, nevím teďka, co myslíš, sorry kámo, ale... No, co jsi to Tímu piku, ale přátelé, to asi k tomu, to asi ke keto Abych to nějak, abych to nějak uzavřel, tady tohle povídání naše, tady skoro už 50 minutový, tak... Kdybych opravdu byl like, kdybych opravdu byl like, ty vole, tak by mě to snad dokázalo nějak přesvědčit. Hlavně to, že já sám jsem jako jiný parchant a nerad si vařím a podobně. A ta představa pro mě, jo, ty vole, sice to stojí nějaký prachy, ale všechno budu mít už nachystané a to, ty vole, to zní strašně lákavě, strašně lákavě. Ale fakt, já mám s ketodietem má problém v tom, že jsou prostě vraždy, vole, pro drtivou většinu lidí. A hlavně já nevím, jestli přímo keto ta byla fakt vymyslená jako pro lidi s extrémní nadváhou, ne prostě pro obyčejný lidi a tak dále. Uzavřel bych to přátelé tím, že pokud na tohle video se nějak náhodou dostanete a dokoukáte to až senka, tak pokud chcete zhodit, zhubnout, zredukovat váhu a cokoliv, tak opravdu keto dieta není ta nejlepší možná cesta. Je to jedna z cest, ale rozhodně ne je ta nejlepší možná. Jo. Nejlepší možná cesta je najít si trenéra nebo prostě fakt kamaráda, kdo se v tom vyzná, začít se hýbat, mít pohybovou aktivitu, upravit si ten jídelníček, ale mít tam ideální, zdravý, kvalitní příjem sacharidů, bílkovin a tuku. Ketorieta, žrádlo, jídlo bez sacharidů, to prostě to prostě nejde, to prostě nejde. A vy můžete mít menší příjem sacharidu, chcete zhodit, takže budete mít malý příjem sacharidu, ale prostě tu rýži nebo brambory, ovesné vločky, olimi, těstoviny, cokoliv, to tam prostě musíte mít. Oli. To tam prostě musíte mít. Takže tak přátelé, to bude pro dnešek všechno a půjdu spat. Půjdu se najest a pak půjdu spát. Díky moc, že jste koukali až sem. Díky moc za komentáře a my se uvidíme. U Inspektora internetu. Ty vole asi v neděli uvidíme. A o něčem zase pokecáme. Můžeme se podívat na nějaký videa na YouTube nebo cokoliv, co se na internetu děje a něco probrat. Pokecat. No však to znáte. Mějte se pěkně a zase příště. Ahoj, čau.